48-minutový speciál jménem The End of Ladybug, neboli v překladu Konec Berušky. Bude to vlastně opravdu její konec? Nebo co to přesně bude za speciál? No já jsem Martin a v dnešním infovideu si probereme tenhle velký zmatek. Mnozí mají v hlavě guláš a bojí se, že by Beruška už nebyla. No právě proto jsem tu já, abych si tu situaci trošku objasnil. Speciál bude mít 48 minut a vyjde 31. srpna. Tyhle informace máme z registrační filmové a seriálové stránky ISAN, kde se uvádí i budoucí projekty. No a v tomto případě se speciál nalezl zde. Je nutno zmínit, že může být i postupem času datum jiné, ale kdo ví? No přejdu k hlavní části videa. Co by to mohlo být za speciál? Všechno, co tu uvedu, budou fakta a teorie. Berte s rezervou, že oficiální informace a koncepty ještě neexistují. Takže právě bych tu chtěl objasnit, co by to mohlo být za speciál dle mého názoru. Takže v prvním případě si položím otázku, jsou názvy speciálu hlavním tématem daného speciálu? Odpověď zní ne, i když se tak může zdát. Tak tvůrci možná lákají na to, že by v tenhle speciál byl jako úvod třeba před šestou řadou. Co když myslí Konec Berušky jako ve fázi dospívání, že to bude konec té naší Berušky, co známe, ale v šesté sérii bude třeba o něco starší a k nepoznání. To je jedna varianta. Pak se tu nabízí ta situace, že by Beruška čelila odhalení, ale v tomhle speciálu by se musela skrýt, aby ji nikdo nemohl odhalit, což by byla Chrysalis, pokud by v tomto speciálu hrála záporačku. To už záleží, zda se speciál bude odehrávat po finále páté řady nebo dříve. Jak říkám, nic nevíme, takže tady se musí jen a pouze spekulovat. Dle mého názoru by se jednalo o možnost paralelního vesmíru. Tvůrci jako Thomas uvedli, že Stínoruška a Šedý dráp se vrátí do loru Miracles a že je ještě uvidíme, což by mohlo znamenat, že naše Beruška půjde do vesmíru, kde pochází obrácení hrdinové a právě se v tomto vesmíru změní a může jí to ovlivnit, ovšem k dobrému pohledu. Takže takhle by se mohla změnit. Ale jak je to tak či onak, tak se to nabízí mnoho variant a já bych byl tak strašně rád a probal to do detailu, jenže tenhle nadcházející speciál ještě nevyšel a o ním se zatím nic neví. Tak jsem to chtěl alespoň uvést v tomhle krátkém informativním videu, ale zase mě zajímá, jaké jsou vaše teorie. Co si myslíte o tom vy? No určitě mi to napište do komentářů. A pokud vás i moje tvorba nadále baví, za což moc děkuju, budu rád, když zvážíte možnost členství. Co je to členství? No jedná se o podporu na moji tvorbu v podobě měsíčního předplatného. A to na oplátku vám budu uvádět exkluzivní videa, pokud možno, a hlavně videa o den dříve. Taky dané členy uvedu ke konci videa. A to by bylo asi vše. Budu rád za váš like, popřípadě odběr a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.